právě tady na základně tak uvidíme, jestli holky navážou v těch nepodařených útocích holek, protože jsme viděli tady vlastně duch, holky z Libiny, moc se nepodařilo, tak uvidíme, jestli to holky ve sobě jsou prolomí. Já si myslím, že letos se vádí fantastické výkony, co se týče stability, takže je to jenom na nich. Holky si vybrali ode mě tuhle písničku. Tahle písnička už tady jednou hrála, zdá se, že je velice populární. Ale o tom jindy. Podíváme se teďka na jejich sestavu. Na koši je Marcelka, na nalivačce Kája, na stroji Kačka, na Bčka Tereska, na rozdělovači Janička, na levém proudu Klárka a na pravém proudu Mištica. Jejich nejlepší čas na 2B píšou tady 17.34. Další hodně kvalitní čas na 2Bčka v ženské kategorii. Rozhodně bychom se měli těšit na to, co nám tady holky ze sobě se předvedou. A rituál před závodem, vždy se po tři tečky hádám, nebo můžete si každý domyslet, co tam má být. Třeba, já si myslím, že třeba poplácají, jestli by to dalo nějakým stejným způsobem. Takže každý si plácá jako rukama, víš co, takhle. Může být, může být. Třeba jsem se zdržil. Já si myslím, že na tom něco bude. Kdo vždycky něco zapomene na závod? Klárka. Klárka je asi sklerotik. Já jak dlouho se věnuju tomuhle požárnímu sportu. Každý to má jinak. Je to tak? Nemůže to být, že celý tým běhá stejnou dobu. Písničko už hraje. Kdo nejvíce pije proudařsky? Já myslím, že s tím můžeme naprosto souhlasit. Z vlastních zkušeností. Největší trpa.